Fed nám právě snížil úrokové sazby a to poprvé od loňského prosince. Co to znamená pro tvoje spoření a investice? Úrokové sazby nám konečně klesly a to přesně o 0,25%. A jediný důvod, proč nám akcie naletěly zase raketově nahoru, byl ten, že s tím už trh na 99% počítal. A to bylo zkrátka započtené v cenách akcií již před tímto zasedáním. Fed také signalizuje ještě 2 možné snížení sazeb v tomto roce, ale samozřejmě musí jednat s opatrností, takže uvidíme. Tak či tak jsme na nových maximech, trh stále roste a ukazatel chamtivosti je na 57. Co si o tom myslíte vy? Přijde nějaká korekce anebo budeme lámat další rekordy? Rozhodně svůj názor napiš do komentářů. Pokud se ti má videa líbí, rozhodně tady zanechej like a rozhodně mě sleduj pro další investiční novinky. Jo a pokud napíšeš do komentářů tuhletu větu, tak ti ohodnotím tvé portfolio úplně zdarma.